oběť a neobvyklá vražedná zbraň. Řekla, že ho našli v řece a v hlavě měl šíp. Poprvé jsem se setkal s vraždou kuší, to je bizarní. Napínavá rekonstrukce děsivého zločinu. Je to tichá zbraň a dokáže zranit smrtelně, ale tiše. Kdyby dokázal šíp z lebky vyjmout, byl by to dokonalý zločin. Vražedná zbraň samostříla. V pondělí ve 23.15 na CS Mystery.